Rák, daj 2. Už natáčaš? Teraz! Rabac! Morálna! Ideš. Boss person. Ty kokoce. Ideš. Boss person. Bastard. This is your respawn. Nigga. It's you, motherfucker. Teď. No? GTA 5. Multi. Jeb do tejtičky. Nigga. Ideš. Respawn. A teraz jaký efekt? No to je velké drble. Nevím, no. Jednotka byla lepší. No dělej. Tak. Když jsme to mohli utípnout, tak čus, hnus.